Ahoj, vítej u mého příběhu. Tento příběh není pro každého. Říká se, že někteří lidé prostě nechtějí vědět věci, které by je mohly strašit celé noci. Možná mezi ně nepatříš. Možná si právě ty zvědavý, připravený slyšet něco, co ostatní raději ignorují. Něco, co si jen málo doufne sdílet. A pokud ano, pokud jsi opravdu připraven, tak poslouchej. Chci ti vyprávět o domě bez oken. O místě, které si nepřeje, aby ho někdo našel, ale přitahuje ty nejodvážnější a nejhloupější z nás. Jsi připraven? Skutečně připraven? Protože pokud ano, už nebude cesty zpět. Začalo to před pár lety, kdy jsem poprvé slyšel o tom domě od jednoho starého muže v místní hospodě. Byl to ten typ člověka, který věděl o každém tmavém koutě a skrytém tajemství našeho města. Lidé se mu většinou vyhýbali, jako by ho okolní vzduch nutil být jiným. Ale já jsem měl rád jeho příběhy. Ten večer, zatímco venku zuřila bouřka, mi šeptem pověděl o místě daleko v lesích, které lidé obcházeli už desítky let. O domě, který neměl žádná okna. Ani jedno. Jakoby nechtěl, aby ho svět viděl. A možná ještě horší, aby něco uvnitř nemohlo vidět nás. Proč by někdo stavěl dům bez oken? Zeptal jsem se tehdy s úšklepkem, kterým jsem chtěl zakrýt svou narůstající zvědavost. Muž se na mě podíval spod svých těžkých víček a zasmál se. Ale nebyl to veselý smích, spíš něco jako výdech plný ironie. Proč? Řekl pomalu. Protože to není dům jako ostatní. Místo, které nepatří do našeho světa a přesto je tady čeká. Byl jsem mladý a bláznivý. Chtěl jsem dokázat, že to je jen povídačka. Že to všechno je jen starý nesmysl. Proto jsem se rozhodl, že se tam vypravím. Příští ráno, když mlha přikrývala zem jako těžký vlhký závoj, jsem se vydal k lesu. Les mě přivítal tichým šuměním. Když jsem šel dál, stromy kolem mě se začaly zhušťovat a cesta, kterou jsem sledoval, začala mizet. Místní říkali, že les sám nechce nikoho pustit dál a já jsem to začínal chápat. Čím hlouběji jsem šel, tím těžší byl každý krok, jako by se vzduch stal hustějším, jako by mě něco táhlo zpátky. Ale já to ignoroval. Pokračoval jsem. Po hodinách bloudění mezi stromy jsem ho konečně uviděl. Dům bez oken. Byl menší, než jsem si představoval, ale něco na něm bylo hluboce znepokojivé. Stál tam tiše schátralý a porostlý mechem. A přesto se zdál neporušený. Žádné okno, žádné světlo, jen dveře, které jakoby mě zvalo dovnitř. Nikdo kolem. Žádný zvuk. Jen já a ten dům. Když jsem se přiblížil, můj dech se zpomalil. Cítil jsem, jak mi krev tepe v uších a moje ruka se třásla, když jsem sáhl po klice. Měla být rezavá, stará, ale ne. Byla studená a hladká, jako by ji někdo nedávno použil. Otevřel jsem dveře, vešel jsem dovnitř a všechno kolem mě stichlo. Žádné zvuky z lesa, žádné vrzání starých prken pod nohama, jen ticho, které bylo téměř nesnesitelné. Vzduch byl těžký, vlhký a přesto chladný, jako by tohle místo neznalo život ani smrt. Prostředí v domě mě mátlo. Uvnitř bylo větší, než by naznačovala jeho venkovní fasáda. Zdi se zdály být nekonečné. Stropy se ztrácely v temnotě nad mou hlavou a bylo tam něco dalšího. Pocit, že nejsem sám. Ne hned, ale postupně. Jako když se stíny začnou pohybovat na okraji tvého zorného pole. Pak jsem to slyšel. Jemné, vzdálené zvuky, které připomínaly šepot. Bylo to nesrozumitelné, ale jasně lidské. Cítil jsem, jak mi po zádech přeběhl mráz, ale nohy se odmítly zastavit. Šel jsem dál. V každém rohu jsem čekal, že něco uvidím, ale nic tam nebylo. A přesto jsem cítil, jak se na mě něco dívá. Jakoby zdi domu samotné měly oči. A pak jsem narazil na něco zvláštního. Stěny byly pokryté podivnými symboly, které jsem nedokázal rozeznat. Některé vypadaly starodávně, jiné mi připadaly jako dětské kresby. A všechny se zdály být čerstvé. Zavřel jsem oči a snažil se pochopit, co jsem viděl. Ale pak jsem uslyšel ten zvuk. Bylo to tlumené. Klepání. Nepravidelné, jako by někdo ztratil cestu a jen náhodně ťukal na zeď. Zadržel jsem dech. Odkud to přicházelo? Ze stěn? Z podlahy? Otevřel jsem oči a zjistil, že jsem ve stejné místnosti. Nikdy jsem ji neopustil. Všechno vypadalo přesně stejně, ale zvuky nepřestávaly. Pomalu jsem se otočil a tam uprostřed místnosti stál muž. Byl jsem si jistý, že tam předtím nebyl. Nehýbal se, jen na mě zíral.
Jeho oči byly široce rozevřené, plné něčeho, co jsem nedokázal pochopit. A když se pohnul směrem ke mně, zmocnila se mě hrůza. Nebylo kam utéct. Dům mě nechtěl pustit. Když jsem tam stál tváří v tvář tomu muži, čas jako by se zastavil. Žádný zvuk, žádný pohyb. Jen jeho oči, které na mě zíraly s něčím, co jsem nedokázal popsat. Byla to prázdnota. Ale přesto v nich bylo cosi znepokojivě známého. Jako kdyby věděl, kdo jsem, nebo co jsem. Chtěl jsem promluvit, ale slova se mi zasekla v hrdle. Místo toho jsem zíral zpět, neschopen se pohnout. A pak se to stalo. Zvedl ruku, pomalu. Velmi pomalu, jako by každé pohnutí stálo nesmírné úsilí. Prsty měl skřivené, jako by je nemohl plně ovládat, a z jeho dlaní kapala jakási tmavá, lepkavá tekutina. Nejprve jsem myslel, že to je krev, ale něco na ní nebylo správně. Ta barva byla příliš tmavá, příliš hustá, jako by to nebylo lidské. Když jeho ruka konečně ukázala směrem za mě, nechtěl jsem se otočit, ale něco mě přimělo to udělat. Možná to byl jen instinkt, nebo ten pocit, že něco za mnou se právě změnilo. Otočil jsem se a na druhém konci místnosti se otevřely další dveře. Ty dveře tam předtím rozhodně nebyly. Byl jsem si tím naprosto jistý. Prošel jsem místnost několikrát a prozkoumal každý kout a teď, z ničeho nic, tam stály. Byly tmavé, vyrobené z těžkého dřeva a vypadaly starší než zbytek domu. Jakoby patřili do jiné doby, do jiného světa. Muž už byl pryč. Nebylo jasné, kam se poděl, ale jakmile jsem se otočil zpět, místnost byla prázdná. Jen ty dveře přede mnou. Chvíli jsem váhal. Už jsem přece byl uvnitř domu. Co horšího se mohlo stát? Ale v tu chvíli jsem cítil, že právě za těmito dveřmi se skrývalo něco mnohem horšího. Něco, co jsem neměl vidět. S každým krokem mě sužovala stále silnější tíseň. Nechápal jsem proč. Ale čím blíže jsem byl, tím více mi připadalo, že už nejsou jen dveře. Byly jako vstup do něčeho živého, dýchajícího. A já jsem cítil, že jakmile jimi projdu, nevrátím se zpět stejný. Natáhl jsem ruku a když se mé prsty dotkly chladného dřeva, měl jsem pocit, že mě to vtahuje. Otevřel jsem je. Za dveřmi se rozprostíralo něco, co jsem v tomto domě nečekal. Byla to chodba. Úzká, táhla se daleko, tak daleko, že jsem nemohl dohlédnout na její konec. Stěny byly pokryty škrábanci a symboly podobnými těm, které jsem viděl v první místnosti, ale tentokrát byly ještě podivnější. Byly všude, překrývaly se navzájem a když jsem se snažil na ně soustředit, měl jsem pocit, že se mi z toho motá hlava. Vlhkost ve vzduchu byla téměř matatelná a nebylo to jako ve starých domech, kde cítíte jen zatuchlý vzduch. Bylo to, jako by stěny sami vypouštěly vlhkost, jako by chodba dýchala. Zvláštní bylo, že jsem neslyšel žádný zvuk mých kroků. I když jsem se pohyboval, vše bylo neskutečně tiché. Jakoby dům poholcoval každý zvuk, každý můj nádech, každý krok. Jen ticho, které mě obklovalo ze všech stran. A pak se začalo něco měnit. Necítil jsem to hned, ale po chvíli jsem si všiml, že světlo kolem mě začíná slábnout. Nebyly tam žádné lampy, žádné světlo zvenčí, ale přesto bylo na začátku vidět. Ale nyní se stíny natahovaly, temnota houstla a začínala mě obklopovat. Byla to podivná temnota, jako by měla svou vlastní váhu. A s každým krokem jsem cítil, jak se kolem mě zavírá. Pak se ozval zvuk. Jemný, tichý, skoro jako vzdech. Byl to hlas sotva slyšitelný a přesto mi jeho zvuk zmrazil krev v žilách. Přišel z dálky, možná z konce té nekonečné chodby. Začal jsem couvat. Něco ve mně křičelo, abych se vrátil, abych běžel pryč. Ale sotva jsem udělal první krok zpátky. Temnota mě pohltila. Bylo to, jako by mi někdo vtáhl do černé díry, kde přestalo existovat všechno, prostor, čas. A pak jsem spadl. Nevím, jak dlouho jsem padal. Necítil jsem žádnou zem pod nohama, žádné pevné podloží, jen nekonečný pád do temnoty. Bylo to jako noční můra, ze které se nemůžete probudit. S každým okamžikem jsem očekával, že narazím, že moje tělo dopadne na tvrdou zem, ale ten okamžik nepřicházel, jen tma, jen nekonečný pád. A pak to náhle skončilo. Ocitl jsem se na studené, tvrdé zemi.
A zpočátku jsem byl zmatený, otřesený. Ležel jsem na zádech a díval se do tmy, která se zdála být všude přítomná. Zvedl jsem se na nohy a pokusil se zorientovat. Nebylo vidět nic, ale v dálce jsem cítil přítomnost. Něco bylo tam se mnou. Chvíli jsem jen stál a naslouchal a pak jsem to slyšel znovu. Ten hlas. Tentokrát byl hlasitější, blíž. Mluvil ke mně, volal mě jménem. Musel jsem utíkat. Utíkal jsem. Nohy mi podkluzovaly na vlhkém povrchu, ale nedokázal jsem se zastavit. V hlavě mi bušilo, dech byl přerývaný a panika se mi rozlévala každou žilou. Ten hlas za mnou, ten strašlivý šepot, který zněl jako ozvěna něčeho dávno mrtvého, neustával. Jakoby to jménem, jakoby to byla něžná píseň, která mě měla uklidnit, ale v mém srdci probouzela pouze hrůzu. Nevěděl jsem, kam běžím. Pryč od toho, co mě pronásledovalo, od toho, co mě volalo. Každý krok byl těžší než ten předchozí. Jakoby mě cosi neviditelného táhlo zpět. Chtělo mě pohltit. Zdi kolem mě se zdály být stále blíž. Chodba se zužovala a tlačila mě k zemi. Jakoby se samotný dům chtěl zavřít kolem mě. A pak najednou jsem narazil. Tvrdě. Do něčeho studeného a nehybného. Stěna. Cesta skončila. Neměl jsem kam utéct. Otočil jsem se a tváří v tvář té temnotě jsem věděl, že už není žádná jiná možnost. Něco se tam pohybovalo, bylo to teď blízko. Téměř jsem to cítil. Dech, chladný jako mrazivý vítr, mi ovanul tvář. Hlas se změnil. Už to nebyl jen šepot, ale hlasitější zvuk přímo za mnou. Nebylo to lidské, ale přesto jsem tomu rozuměl. Říkalo to něco, co mi rozum nechtěl přiznat. Ty jsi náš. Zavřel jsem oči, zadržel dech a čekal, že mě temnota pohltí. Ale to, co přišlo potom, bylo nečekané. Zvuk, jako by se svět kolem mě roztrhal na kusy. Ozvala se obrovská rána a než jsem si to uvědomil, byl jsem zpět. Stál jsem uprostřed toho temného, tichého domu, bez oken. Vrátil jsem se do první místnosti, ale mě nešlo špatně. Celý prostor byl změněný. Dům už nevypadal tak, jak jsem ho opustil. Všechno bylo zkroucené, jako když se odraz v zrcadle náhle stane pokřiveným. Stěny byly obtažené špinavými stopami. Podlaha byla popraskaná a z každého rohu trčely rozeklané trhliny, které se zdály být hlubší než cokoliv, a co jsem kdy viděl. A co bylo nejděsivější? V každé té prasklině jsem mohl vidět něco, co vypadalo jako oči. Stovky očí, které na mě upřeně zíraly, pohybovaly se, mrkaly. Měly v sobě něco nelidského, něco, co tam nepatřilo. Bylo to, jako kdyby celý dům byl živý a sledoval mě. Pomalu jsem se otočil. Muž, kterého jsem viděl dřív, stál znovu uprostřed místnosti. Tentokrát se nehýbal. Jen na mě upíral svůj pohled. Jeho oči byly prázdné, jako dvě černé díry, které se nedívaly, ale přesto viděly všechno. Ty jsi náš, zopakoval tiše. Ne, zašeptal jsem, ale moje hlasivky jakoby už nefungovaly. Byl jsem uvězněný v téhle noční můře. Dům si mě nárokoval. V té chvíli jsem to pochopil. Dům bez oken nebyl jen starý dům uprostřed lesa. Nebylo to místo, které by člověk mohl jednoduše navštívit a odejít. Dům byl past. Nástroj, který lákal ty, kteří byli příliš zvědaví, příliš odvážní nebo příliš hloupí. A jednou, když si vešel dovnitř, už si nepatřil sám sobě. Rozhlédl jsem se zoufale kolem sebe. Musí být nějaká cesta ven. Musí. Běžel jsem ke dveřím, kterými jsem přišel, ale byly pryč. Na jejich místě byla jen zeď. Hladká, nepropustná, jako by nikdy žádné dveře neexistovaly. Zoufalství mě pohltilo. Nevěděl jsem, co mám dělat, ale něco ve mně se odmítlo vzdát. I když mě dům chtěl pohltit, i když mě sledovaly stovky těch podivných očí, musel jsem bojovat. Na druhé straně místnosti v rohu byla další prasklina. Ale tato prasklina byla jiná, nepatřila do domu. Byla to díra, trhlina ve stěně, skrze kterou prosvítalo slabé světlo. Světlo, které vypadalo jako naděje.
okamžiku, kdy jsem se k té prasklině přiblížil, cítil jsem, jak se dům mění. Temnota se začala hýbat rychleji, stíny se skroutily a protáhly směrem ke mně, jako kdyby věděli, že se chystám uniknout. Ale já se nezastavil. Natáhl jsem ruku a dotkl se té trhliny. Byla studená, ale za ní bylo něco. Možná svět, který jsem znal, nebo něco jiného, lepšího. Nevěděl jsem, ale musel jsem to zkusit. S obtížemi jsem se protlačil do úzké mezery. Cítil jsem, jak mě dům táhne zpět, jako by jeho samotná podstata chtěla zabránit mému útěku. Ale já se nevzdal. Zatáhl jsem silněji, až jsem nakonec propadl skrz. Spadl jsem. A když jsem se probral, ležel jsem na chladné zemi venku. Byla noc. Nad hlavou mi zářily hvězdy a čerstvý vzduch mi naplnil plíce. Otevřel jsem oči a viděl jsem nad sebou koruny stromů, tichý les. Byl jsem venku. Dům zmizel. Stál jsem teď na místě, kde měl být, ale po stavbě nezbyla ani stopa, jen tichý, opuštěný les. Ležel jsem tam na zemi pod hvězdami, lapal po dechu a byl jsem přesvědčený, že jsem unikl. Že ten noční můra je pryč, že dům bez oken mě nechal jít. Ale i když jsem byl na čerstvém vzduchu, hluboko uvnitř jsem cítil něco zvláštního, něco neodbitného, co mě nutilo neustále se ohlížet přes rameno. A pak to přišlo. První záblesk. Jen na okamžik, ale v hlavě mi problesklo něco, co jsem nedokázal pochopit. Les kolem mě nebyl úplně stejný. Stromy, které jsem viděl, když jsem do lesa vstupoval, byly jiné. Jejich větve se kroutily podivněji, jejich stíny byly těžší a hustší. A bylo tam něco dalšího. Ticho. Posadil jsem se a pozorně poslouchal. Žádné šumění větru, žádný vzdálený ptačí zpěv, ani zvuk zvířat, která se obyčejně pohybují po lese. Jen neprostupné ticho. Bylo to, jako by celá příroda zastavila, zadržela dech. Jako by mě něco pozorovalo. Nebyla to přirozené. Znovu jsem se rozhlédl, tentokrát s narůstající hrůzou. Něco nebylo v pořádku. Cítil jsem to. Vždycky jsem si myslel, že když uteču z toho domu, všechno bude zase v pořádku. Ale teď jsem začínal chápat, že dům nebyl jen místo. Byl to živý organismus, něco, co mělo moc měnit realitu kolem mě. Zvedl jsem se na nohy a chtěl jsem utéct, ale když jsem udělal první krok, co si mě zastavilo? Šepot. Tentokrát nebyl vzdálený jako předtím v domě. Byl přímo vedle mě. Ty nikam nepůjdeš, zašeptal hlas. Otočil jsem se prudce na všechny strany, ale nikdo tam nebyl. Jen ticho a stíny, které se zdály být stále blíže. Byl jsem v pasti a neunikl jsem. Musel jsem se dostat zpět do města. To bylo jediné, na co jsem v té chvíli myslel. Pokud se mi podaří dostat mezi lidi, pokud se mi podaří opustit ten les, možná by mě dům nemohl následovat. S touto myšlenkou jsem začal utíkat. Nohy mi klopítaly o kořeny, ale já běžel, jako kdyby mi na tom závisel život. Protože závisel. Ale čím víc jsem běžel, tím víc se krajina kolem mě měnila. Les byl nekonečný. Cesty, které jsem si pamatoval, byly pryč. Každý strom vypadal stejně jako ten předchozí. Každý kámen byl identický. Bylo to, jako by mě les sám pohřbil v nějaké smyčce. Hrozivý pocit nevyhnutelnosti se mi vkrádal do mysli. A pak se znovu ozval šepot. Byl to jiný hlas než ten předtím. Vyšší, temnější. Zněl jakoby přímo v mé hlavě. Nepřestávej běžet, ale nikdy neutečeš. Zastavil jsem se a podíval se kolem sebe. Můj dech byl přerývaný, srdce mi bylo jako šílené. Nemohl jsem to pochopit. Dostal jsem se z domu. Dostal jsem se pryč. Tak proč jsem pořád v pasti? Tak jsem to viděl. Mezi stromy. Kousek od místa, kde jsem stál, se zvedaly známé obrysy. Dům byl zpátky. Ale to nebylo možné. Vždyť jsem byl venku. Byl jsem v lese, byl jsem... Ale dům tam byl a volal mě zpátky. V té chvíli jsem pochopil, že jsem nikdy neodešel. Že ať už jsem si myslel cokoliv, ať jsem se snažil ujít jakkoliv daleko, dům mě pořád držel. Pohltil mě. A já byl jeho.
Začal jsem kouvat. Už jsem nevěděl, co dělat, kam se obrátit, ale jak jsem ustupoval, věci kolem mě se změnily. Les zmizel. Bylo to, jako kdyby mi samotná realita mizela pod nohama. Stál jsem teď v nekonečném prázdnu, žádné stromy, žádný dům, jen temnota. A v té temnotě jsem slyšel kroky, pomalé, těžké kroky, které se ke mně blížily. Někdo nebo něco tam bylo. A šlo to přímo ke mně. Byl jsem ochromený hrůzou. Nedokázal jsem se pohnout. Každý můj sval se stáhl, jako by tělo vědělo, že jakýkoliv pokus o útěk je zbytečný. Temnota se kolem mě zavírala a já věděl, že to je konec, že už neexistuje žádný únik. Pak se ozvaly další kroky. A další. Byly všude kolem mě, blížily se ze všech stran. Cítil jsem, jak se ke mně přibližují. A když jsem se podíval dolů, viděl jsem je. Tisíce rukou, vycházející z temnoty, natahovaly se po mně, hladové, lačné, po mém těle, po mé duši. Začaly mě táhnout dolů. Cítil jsem jejich ledový dotek, jak mě svírají, jak mě vtahují do temnoty pod mýma nohama. Snažil jsem se bojovat, ale bylo to marné. Temnota byla silnější než já. Dům mě dostal. Pak jsem to pochopil. Tenhle dům nikdy nebyl obyčejný. Nebylo to jen místo. Byl to peklo samo. Něco, co nemělo existovat v našem světě. A teď jsem byl jeho součástí. Patřil jsem k němu, a stejně jako všichni ostatní, kteří do něj vstoupili. Nikdo nikdy neodešel. S každým dalším okamžikem mě temnota vtahovala hlouběji, dokud už nebylo nic. Žádný svět. Žádná bolest. Žádné světlo. Jen prázdnota. Nekonečná, nesnesitelná prázdnota. A pak to přestalo. Nebyla už žádná bolest, žádný strach. Jen ticho. Nevím, jestli jsem ještě naživu. Jestli to, co jsem teď, je vůbec něco, co by šlo nazvat životem. Ale jedno vím jistě, už nikdy neuvidím světlo. Dům bez oken mě pohltil. A teď jsem součástí jeho stěn, jeho temnoty. Slyším ostatní, slyším jejich výkřiky, jejich prosby o pomoc. Ale už je pro nás všechny pozdě. Dům bez oken si nás vzal. A pokud někdy ucítíš, jak tě volá, pamatuj si, co ti říkám. Nevstupuj, protože jakmile jednou vkročíš do domu bez oken, nikdy neodejdeš. Doufám, že se ti můj příběh líbil. Vím, že tohle není ten konec, ve který bys doufal, ale někdy jsou i špatné konce ty jediné, které skutečně dávají smysl. A dej si pozor, abys neotevřel dveře, které se nikdy neměly otevřít.